upřímně řečeno není nad šťávu z čerstvých citrusových plodů. Nejen, že je to vitaminová bomba, která nás navíc brání proti nachlazení a chřipce, ale je také velice dobrá a jednoduše se připravuje. Tedy pokud máte toho správného pomocníka, kterým je například tento přístroj. Lis na citrusy Cutler CP8010 je vyroben z nerezové oceli a slitiny ušlechtilých kovů. Speciálně navržené lisovací rameno a trn zajistí maximální výtěžnost šťávy z plodů všech velikostí, tedy jak z mandarinky, tak z grapefruitu. Lis je vybaven dvěma nerezovými filtry, kde se zachytává dužina a jádra. Množství dužiny ve šťávě můžete regulovat tím, že zvolíte buď jemný nebo hrubší filtr. Nechybí tu nádobka na šťávu s hubicí se speciální funkcí Dripstop, která zamezuje odkapávání šťávy. A je tu také dvojitý bezpečnostní spínací systém, který neumožňuje spuštění spotřebiče, pokud není správně sestaven. Pojďme si tedy názorně předvést, jak snadno se s lisem pracuje. Vezmeme pomeranč a rozkrojíme ho na půl. Pozor, krájíme příčně, protože tak z něj vyteče mnohem více šťávy, než kdybychom krájili podélně. Půlku pomeranče pak vezmeme a přiložíme na lisovací trn a mírně přitlačíme. Pomocí madla pomalu spustíme lisovací rameno tak, až se přítlak dotkne slupky. V tu chvíli se automaticky spustí motor a začíná se otáčet lisovací trn. Šťáva už teče do sklenice. Dužina a pecky se nám zachytily ve filtru. Jakmile zvedneme lisovací rameno, motor se automaticky zastaví. Vyjmeme slupku od dokonale vylisovaného pomeranče a vložíme další a další a další, dokud nemáme tolik šťávy, kolik chceme. Filtr, kde se zachytává dužina a pecky, vyčistěte hned, jakmile je plný. Po použití všechny odnímatelné části opláchněte teplou vodou. Udělejte to hned, protože zaschlá dužina se pak mnohem hůře čistí. Chcete-li používané části umýt důkladněji, vložte je do horního koše myčky na nádobí. Tělo lisu však do vody nikdy nepokládejte. Co jsem vám říkala, je to jednoduché a hlavně velice zdravé, tak dobrou chuť!